Prosím tě, představ se nám, kdo jsi, odkud seš, rodinu můžeš představit. Já jsem Jana Jekrlíková, jsem z Příbrami. My name is Jay, actually that's a nickname, my real name is Arjun Kalius. Jmenuji se Kateřina Pandějová, jsem z Ostravy Kolby. Volám se Dola, jsem z Slovenska. Myslím se Nady, ale v Anderi Germania. Já jsem Martin Grimalský, ale jsem z Ostravy, ale myslím, že není to moc důležité, nebo podstatné. Chtěla v pořádku dostudovat. Já od malička se cítím, jakože do společnosti nepatřím. Tak jako než bych chtěla být úplně tak jako být, ale prostě dokázat to, že když jdeme, tak tam jsou hodně přesudku, jakože třeba do autobusu vypnává je cigánka, ale to se pozor na tašky. Já se chcem ukázat lidem, že Romeo a Jason jsou taky, jak vidí v zprávách. Kolikrát, když jako já jdu taky na hřbitov, tak jako taky si povídám třeba s tátou, jo, i když jako neodpovídá, tak kdybychom se doma je bavili u stolu, ale když tam jsem, jak kdyby ten člověk prostě byl vedle mě, jako kdyby fakt seděl třeba naproti tomu stolu. Od pohřbu vlastně to se, jako svíčky se zapalují jako každou neděli doma a dvakrát, třikrát do toho měsíce se chodí potom na hřbitov ty svíčky zapalovat a pak v den, jako kdy vlastně odešel ten člověk. Pojď, tu si sednout! Musím! Posuním stůl! Naše rodina se skládá mamka, já, Braška, Paťa, potom další bratr František a segra Andrea. Vstanem, uklidíme, vždycky. To se tak neřeší, prostě kolik kdo má, tolik dá. A proto, jestli to je rodina, to je jako úplně blížší, jako jestli je to babička, dědeček, toho miminka, jo, tak třeba dávají fakt hodně peněz. Někdo dá 5 000, někdo 10 000, jako ti nejbližší. Ale potom už taková ta vzdálená rodina nebo známý, to už prostě já nevím, tak každý den to 200, 500. Máme hodně tradic. Když jsou jako když se tak mluví o cigánech, tak tam je hodně, se to točí kolem jídla a těch jako, když jsou Vánoce, tak tam jsou na stole, co mají být za jídla. V historii to bylo oblečení, teď už chodí jako úplně všichni stejně oblečení. Jazyk, tanec a zpět. A romské pohádky hodně. V historii bylo, že byla romská osada, kde žil jako hodně cigánů a tam byl vždycky jeden nejstarší cigán, který ty pohádky vypravil a když tam nebyl, tak se jezdilo do sousedních těch vesnic a tam se zase hledali ti staří, kteří to mohli vyprávět. Ty pohádky se hlavně vyprávěly večer. Jako ty děti tam jakože nesměly být, ale jako vždycky se tam nějaký našel, že večer, že tam se někde schovával mezi něma, byl někde zašitý, aby jako poslouchali ty pohádky. No tak my jsme si jako třeba ukázky četli ve škole. A jsou to jako fakt úplně odlišné pohádky, než jsou české pohádky. Nebo v pohádkách se hodně mluví o Bohu a je tam vždycky romský hrdina, který soupeří s majoritou. Vlastně Rom pracoval v kostele, uklízel a jak tak jako uklízel, že tam nosil vodu, zametal. Jo, a tak jak zametal kolem toho kostela, že byly otevřené okna, že tam zacítil husu.